místě s výsledným časem 191,90, což je součet první a druhý časovky, kdy se v prvním kole jedla půlka rohlíků, jsou ženy z Obořiště. Na druhém stříbrném místě v kategorii žen s výsledným časem 51,77 se umístily holky z Nové Vsi pod Pleší. Jasně, jsem úžasný. A na nejvyšší příčce se zlatým oceněním s časem 29,35 byly holky z Bratřínova. Tak to je družstvo vítězných žen, holky z Bratřínova. Jdou i se svými následovníky, kteří za pár let určitě tady se objeví a budou soutěžit s námi. Gratuluju. Krásné. Nejsou žajmno. Jasný. Gratuluju. Krásný. Na 11. místě se umístilo družstvo mužů s časem 96,44 a to byli chlapíci z Dolních Byt. A další místo, 10. příčka, krásný kulatý číslo, myslím, že si to chlapi dneska vydobili zaslouženě. S časem 193,64, nováčci z Dobříše. Píšek na 9. místě s časem 132,15, chlapi z Bratřínova. Jste parádní. Příští rok znovu na ty holky dohnat. Děkuji, že jste přijeli a bylo perfektní. Díky. Tak další příčka, nekonečná osmička, motá se to pořád dokola. A to je družstvo mužů z Obořiště. Sešlo na 7. místě, jsou chlapi ze Sedlčan. Děkuji a pozdravujte Jiriku Buriana. Jsem bezvadný. Šestá pozice na dnešních závodech, tu si vyrobili chlapi z Čísovy. Máme tady nejmenšího zástupce čísovických chlapů. Tady. A trénuj pořádně ty chlapy, ať to mají lepší, jo? Trénuješ je, tak to je dobře. Zaskočený šestým místem. V pátém místě se umístili chlapi ze Svatýho pole. Starosta tady zůstal. Takže předám diplom, gratuluju. V tuto chvíli bramborou, ale tak je to taky ocenění, chlapi, je to takový poučení do příště, abyste se trošku zlepšili. Musíte si to v té vesnici porovnat, jelikož se jedná o muži Nová Ves pod Pleší Ačko. Tak a nebudeme. A na třetím, na bronzovém místě se umístili chlapi z Nové Vsi pod Pleší B. Blahopřeju.
Příští rok se zúčastníte znovu. No každopádně. Musí. Takže diplom a ocenění se předává. Nové si pod pleší B. Na druhém místě se v dnešní soutěži umístilo družstvo mužů z Budínku. Stáváme se k nejvyšší příčce kategorii mužů, to je samozřejmě první místo, zlatá úroveň. A tu si dneska vydobili po velkém souboji chlapi ze Lhotky. Přátelé, hasičskému sboru říká zdar. Zdar!